Píše se čtvrtek neznámého týdne, neznámého měsíce roku 2024. Zde vidíme zoufalého mladého motorkáře, který si chce užít zbytek dne, ovšem neví jak. No tak ho nenapadlo nic lepšího, než se podívat na Instagram. A hele, našel Brno Brikule. Tak co mu zbývá jiného, že jo? Dámy a pánové, jdeme dneska večer zmoknout a užít si z Brno Brikule. Trošku nočního Brna a trošku nejspíš zasrané vody, trošku asi jako bude chcát jak debil, ale víte co, já chci vzpomínky a zážitky a nejenom sedět na prdeli, takže jedem, vole. A kurva, jedu špatně. Nevadí, tak si to trošku natáhneme, zahřeme motor aspoň. Tak, motorkářské privilegia, škoška. Nebudu přece zdržovat provoz. Doufám, že mě teďka sejme tramvaj ze zadu. Jedem, kámo, jedem. A tramvaj! Těšíte se jako já? Já doufám, že jo, vole. Pak ještě zjistím, že přijdu na místo a žádné Brno Brikule tam nebude. Protože, no jo, ne, hnusně. A mě se v autu v teplíčku nechce jezdit. Za deště. To jestli se stane, vole, tak budu nasraný. A jestli se to všechno dosere, no tak to bude v prdeli a budu nasraný. Koupím si čokoládu nebo něco a v ní se asi utopím, nebo nevím. Upsi daisy. A to jsou fízlové, že? No jasné. Čau. Upsi daisy. A mě to tady střílí, pičo. Tady by se mi nechtělo jako se srát v autě, v tady této dopravě. Fakt ne, no, to by se mi fakt jako nechtělo. Ale zase bych nemusel mrznout a riskovat to, že zmoknu, haha. Velmi štipné. Velmi funny. Ale o to víc je to sranda. Bez blinkru, jo, fajn, dobře, vole. Dobré ráno, čuráci. Škoška, nazdar. Moto privilegia přece. Jinak bych na tomto nejezdil. Helikoptéra, dívej. Ty vole, doufám, že jste ji viděli všichni. Tam má normálně helikoptéra. Tam je. Crazy. Máme 18.37, takže se bojím, že tam budu jako dřív než všichni ostatní. A jo, fakt, že jo, tam jsou fízlové. Očividně. Shoutout Waze. Bez něho by to tady bylo celkem ztracené. What's up? Ne, sedu na vás, vole, tady jsou fízlové. No jasné, vole. Tak tam je uháčko, no, třeba jsou ještě na uháčku možná. Tady to jako neotočím do prdele. Tak se podíváme do toho parkoviště. Jo, díra, kanál. Tak se podíváme do toho parkoviště. Třeba tam už někdo bude, hádám, že spíš jakoby ne. Vidím tam jeden skútr, no, hustý. Dodge SRTčko. Jsou tam, ale já se možná ještě podívám na to uháčko, ty vole. Nebo já nevím, do pičí, co mám dělat. Tam jsou fízlové, já nechci s fízlama se bavit. Jako já se rád bavím, ale ne s fízlama. Tak to projedeme a uvidíme. Papadapapampampam, nikoho tu nevidím. Otočka, ty krávo. Ty vole, to je vozítko, vidíte to? Šílené. Ty Audinky na prdy, no. Pěkný, ty vole. Doufám, že se toho ještě dožiju, nějaké také krásky. Tady je krásný Charger. Krása. 6,4 litrů, no to je nádhera. A policie tady přijíždí, takže já odjíždím, vole. Naschledanou. Mějte se, dovidženia. Dovidženia, vole. Těpero. Nejsou to ti z toho uháčka, vole. Čau. Co se to tu děje? Zátpa, no mě to nezajímá. Protože já jsem motorkář. Tak to bylo satisfying. Že by? Fízlové nikde? Tak jo. Tak to tady na chvilku píchnem.
Nic moc auta zatím tady nevidím. To bude dobrá jeba, vole. Že já si na akce vyberu vždycky, vole, ten nejhorší čas. Vždycky, když má chcát, vole, nebo něco. Ale tam bude fotí, tak se za ním možná stavím. 2 hours later. Každopádně tady na ústředním hřbitově se to asi trošičku rozhemžilo a myslím si, že na té Futuře to bude, takže jdem se podívat tam. Mrknem tam, začíná chcát, vole, pak se na to vyjebu a jedu dom. Ale hej, seznámil jsem se s jedním borcem, uj! A pokecali jsme, takže to bylo fajn. Díra do piče, ta samá, vole. Já jsem mu tu samou díru, vole, to není možný. Jsem tady zás, jo, what's up. Nikdo nikde není. Jede ten Ford za náma aspoň? Ne, nejede, nevidím ho aspoň. Aha, on jede dolů, do podzemky, ok, hold up. Jak jim to kvíčí, ne, vole, na tom. Mě tady podjíždí zadní kolo, hezky, pěkně, dobré. Dar. Jo. No, tak jsem se tady zase zakecal s borcem, kterého jste mohli vidět, vole. Takže z tohoto videa fakt bude úplná piča. S tím, že venku asi jaká chčije, takže je doprovodím na uháčko zpátky a pak na to asi prcám. Takže to zase někdy zopakuju, až bude méně deště. Nebudu blbnout, protože police everywhere, madafaka. Tak jo, dámy a pánové, toto bylo Brno Brikule a moje rádoby rychlá návštěva. Chtěl jsem se podívat, jak to probíhá, jak to vypadá. A samozřejmě, že to jsem já, tak jsem si samozřejmě vybral to nejlepší počasí na to, jako vždycky. Ale hej, určitě navštívím znova. A budu tady déle. A budu se víc bavit. A natočím vám to. Snad, možná, určitě jo. Ale pro dnešek to je za mě vše, protože chci jak debil. Tak jo, dámy a pánové, u dalšího videa. A hlavně, kovarů!